Čabl SDI, Rastafari, Huliči. Smotal jsem si takovýhle brko zdravotní se svým superfiltrem, protože prostě superfiltr funguje. A dneska mi jeden čůrák, tak ty vole nasral v práci. Že normálně jsem fakt vole se držel, abych ho normálně, abych mu ji prostě nedal ty vole. A nasral mě takovým způsobem, že prostě jsem, to já musím říct, moje myšlenkový pochody normálně. Normálně mě napadlo, že mě fakt nasral, řekl jsem si, ty vole, fakt něco udělám tomu zmrdovi. Ale prostě nemůžete být, nemůžete za někým přijít a někoho zbít v práci, že jo, tak jako o tu práci přijdete. To není rozumný nápad. Tak jsem začal přemýšlet, fakt prostě na chvíli říkám, co já mu udělám, ty vole, co já mu udělám. A pak jsem si úplně uvědomil. Říkám, ty vole, normálně já přemýšlím o tom, že mu něco udělám prostě. A úplně jsem si uvědomil, ty vole, já ale takový nejsem. Já nejsem škodolibý prostě. Já nejsem takový, že půjdu něco udělat za zádama prostě. To prostě já takový nejsem. Takže prostě jsem se rozhodl, říkám si, já se na to prostě vyseru prostě. Prostě to nechám být, prostě budu se smát a budu dělat, že se nic nestalo. A myslím si, že to bylo nejlepší rozhodnutí, ale úplně překvapil jsem sám sebe, když jsem vlastně začal jako naprosto seriózně uvažovat na tom, co mu jako udělám. Na nic jsem nepřišel, naštěstí mi nic nenapadlo. Nic hloupýho. To vám řeknu, to jsme jednou teda to... jsme byli jakoby tři kámoši, my jsme byli já, Michal Nesporý a ještě tam byl Pavel Gecášek a my jsme byli na základce a prostě nás jeden spolužák nás prostě jakoby nasral a my jsme ho prostě jako věděli jsme, že prostě ho jako nezbijem, protože z toho by byl průser, tak jsme prostě přišli jakoby v noci do školy a rozklepli jsme mu do boty vajíčko. A teď prostě ráno jsme čekali v té šatně, až jako přijde. A on prostě přišel, jo, si sednul, teď si dal jednu botu, teď si dal druhou botu. Teď stuhnul, sundal z toho tu botu. Takhle se na to podíval, z toho vyteklo to vajíčko. A on se úplně strašně nasral a normálně šel domů. A přišel za 40 minut novýma botama, úplně nasraný. Řekl to učitelce a učitelka to jako vyšetřovala. Tak přiznejte se, stejně se na to přijde. Už jsme jako drželi, jako se nevíme o ničem, prostě nic prostě. Ale myslím, že z tohohle jsem vyrost. A takový věci nedělám a nedal jsem mu teda jakoby tomu zmrdovi vajíčko do bot, když bych to udělat mohl. Protože v šatně nemáme kameru, takže kdybych měl vajíčko do bot, tak by ani jako nikdo nevěděl, že jsem to byl já, ráno by jenom přišel a kurva. Ale já nejsem škodolibej, tak jsem nic neudělal, nechal jsem to bejt a řekl jsem si, že přijdu domů a zhulím se, dám si brko s tabákem, abych se uklidnil, protože jsem byl fakt nasranej, ty vole, fakt nasranej. Ale jsem byl tak nasranej, že jsem si řekl, ty vole, dneska já se nemůžu sednout a bejt v klidu, ty vole. Já prostě jsem tak rozhozený. Že si říkal, že budu muset dneska fakt zdravotně opít normálně. Budu si muset koupit malou schodskou a normálně zdravotně se opít, protože já jsem tak rozhozený. Já bych chtěl jít do posilovny, ale prostě já cítím prostě, že ve mně je něco jakoby se mi něco spříčilo v krku. A já prostě potřebuju teď za sebe něco vyřvat. Prostě úplně, ty zmrde vole, co mi to říkáš za hovna, prostě jsi takový čurák vyjebaný. A já to musím řvát, takhle to nefunguje, že to říkám potichu. A takže já začnu teda tím, že si dám jointa, už jsem si dal dvě fajfky, to byl můj teda začátek a jenom vám můžu říct teda, jak jsem teď začal po třech měsících točit zase videa, tak úplně mi poskočilo nahoru prostě sledovanost a YouTube mi zakázal na půlce mých videí prostě reklamu, že nejsou vhodné pro reklamu, takže děkuji YouTube. Já sice nic nevydělávám, ale z toho nic mi sebrali půlku, takže jako děkuji YouTube. Jsem rád, že mě aspoň teda zatím nesmazali kanál, nebo tak jako. Já doufám, že teda jsem jako neudělal nic. Smazali mi jenom jedno video, kde jeden jako člověk ukázal jako svůj penis. To z těch začátečních videí. Bylo to jedno z mých nejlepších videí, který jsem natočil. A oni mi ho prostě smazali, nebo jako nesmazali, oni ho zablokovali. Že já to video mám, sám se na něj můžu dívat. A jelikož ho nemůžu vydat na YouTube, tak nevím, možná ho vydám na někde jinde. Protože to je fakt video, jedno z mých nejlepších videí. Fakt dobrý, ty vole. Tak stojí za toho vidět, ale nehledejte ho, protože tam už není. Já jsem chtěl udělat jenom takový krátký video, protože mám pro vás video s příběhama a mám pro vás běh.
ale běh jsem má asi, nevím, jestli 12 nebo 15 malých videí, který potřebuju spojit. Stáhnul jsem si zatím nějaký tři, jak se tomu říká, programy prostě na stříhání videí. A zatím teda to mě akorát ty programy mě prostě rozčílily. Děkuji do komentářů, že mi někdo doporučil nějaký program, jmenuje se to Androido nebo něco takového. Tak pokud se to bude dát na iPhone, tak si ho stáhnu. Já jsem teda od té doby jsem se k videu nedostal, takže to budu stahovat dneska, až se opiju. Díky, že jste mi řekli, že na iPhone 7 je redukce na sluchátka, protože já jsem se o iPhone 7, jako já nejsem takovej, že bych jako pro mě telefon víceméně znamená jenom volání a psaní SMSek a dívání se na e-mail, takže prostě mě úplně jedno, jaký budu mít telefon. Koupil jsem si iPhone jenom protože mám rád iPhone prostě. A bavil jsem se s jedním kolegou, který se považuje za specialistu na telefony a na počítače a na iPady a prostě na tablety a na všechno prostě. Čte o tom všechno. A ten mi právě říkal, ať si iPhone 7 nekupuju, že je naprosto hrozný. A jednu z věcí mi jako říkal, co se mi nebude líbit, že jako sluchátka moje mi tam nepůjdou. A úplně se divím, že člověk, který prostě jakoby se považuje za specialistu na mobily, prostě neví, že iPhone 7 má nějakou redukci. Což mi napsali asi tři moji fanoušci, děkuji vám za to. A já jsem úplně říkal, cože, to jsem vás nevěděl. Že tam je nějaká redukce, prostě mě bylo řečeno, jako, že to prostě jako ne. Bezdrátový sluchátka, nebo prostě se nekupuje. A na druhou stranu, ale ani redukci bych nechtěl, protože prostě nevím, jak ta redukce, podívám se na to, jak ta redukce asi bude fungovat. Ale zatím si myslím, že jako pokud že teda jsem slyšel o iPhoneu, že nemá žádný díry, tak já jako vůbec nevím, jestli má vůbec mini USBčko. A jestli má mini USBčko, tak jestli ta redukce teda jde přes to mini USBčko, jinak si nedokážu představit, jak by měla fungovat, jestli je jako bezdrátová redukce. A jestli je to bezdrátová redukce, tak to bude pro mě znamenat zase, že bych musel další věc, kterou bych musel dobíjet. A já už nechci žádnou další, poslední věc, kterou dobíjím, je vaporizer. A pokud si nekoupím elektronický auto na elektronický pohon, tak už žádnou věc, která se dobíjet nechci. To by musela být opravdu zázračná věcička, kterou bych řekl, tak to teda musím mít, jo. Jinak nechci si nic dobíjet, takže jestli by se to muselo dobíjet, tak to stejně není pro mě. Já už nechci žádný dobíjecí věci. Hleda, že by se to dobíjelo samo jenom přítomnosti v mém pokoji, ale ne žádný 2 metry nebo něco. Kdyby před 100 lety JP Morgan, nebo jako Morgan, nevím, jestli to byl JP zrovna, ale Morgan prostě nevyjebal s Teslou, tak jsme mohli už dobíjet všechno bezdrátově. Mohli jsme mít elektřinu zdarma a lidstvo mohlo být úplně někde jinde a ne, vole, tady v té těžké prdeli, v který teď lidstvo je a ještě asi v té prdeli dlouho zůstane. Protože nikdo se nehrne moc to změnit. A ten, kdo to chce změnit, prostě to je těžký, prostě každý se musí změnit, chce něco změnit uvnitř ze sebe. Já třeba začínám se měnit tak, že třeba vystřihnul jsem ze svého jídelníčku hnusy jako třeba snickersky, bonbony, bramburky a tady ty věci, které jsou jako dobrý. Ale já jsem si třeba začal vyrábět vlastní bramburky a jsou naprosto lepší než ty, co si koupím. A vyjdou mě na 0,0 hovno výrobní ceny. Sorry, že jsem použil slovo hovno, ale slovo hovno je v tomhle asi špatný příklad, protože mluvím o jídle. Dobře, slovo hovno je špatný příklad, ale každý určitě chápe, co tím myslím, když řeknu, že to stálo 0,0 hovno. Tím myslím, že to nestálo nic, protože jsem koupil brambory za 1 libru. Olej, který jsem si jakoby olej, jak to říct, rajčatový olej, protože my v práci prodáváme, jakoby nějaký věci se vyrábí z oleje, teda nějaký věci se vyrábí ze sušených rajčat a k nám přichází ty sušený rajčata ve velkých barelech a já vždycky řeknu lidem, ať prostě mi ten olej nechají a ten olej si pak přivezu domů a vařím na tom oleji, opět to nádherně voní. Takže moje bramburky, mě stojí jenom olej zdarma z práce a 4 brambory, které nakarajím na strašně tenký plátky. Osmažím je asi tak asi za 6 minut, až jsou ty plátky křupavý. Když je tam házíte po jednom, tak je potom musíte i po jednom prostě vyndavat. Ale stojí to za to, pak je jenom posolím, nebo ještě k tomu trochu posypu kmínem, je to dokonalý, lepší bramburky, než si koupíte a prostě zadarmo.
A snažím jako vyměnit svůj život třeba vodu. Snažím se nepít vodu z kohoutku, protože voda z kohoutku jsou vlastně přeleštěný sračky. Sorry za můj další výraz nádherný, ale je to tak. Voda z kohoutku jsou přeleštěný sračky. A pokud byste máte možnost, snažte se pít destilovanou vodu, zdravou vodu a nekupujte si balenou vodu, protože to jsou destilované sračky v láhvi, víc než 25% vod, co si kupujete v láhvi, je normálně točená voda, takže buďte chytří, nenechte za sebou vyjebat. A když se podíváte do minulosti, tak nikdy se nikde neplatilo za vodu. Voda je jeden ze základních elementů. Máme tam vzduch, máme tam zem, máme tam oheň, pak tam máme vodu a pak je pátý element, který je duše. Takže základní elementy hmotné jsou čtyři, což voda je jeden z hmotných elementů a naše voda je plná, voda z kohoutku je plná těžká kamenů, prostě je v tom vodní kámen, který nám zablokovává tělo. Viděl jsem teď nádherný video, jeden doktor udělal video, proč nepít vodu. Já jsem si prvních 15 minut myslel, že ten člověk se dělá srandu. Ale dokoukal jsem to video prostě do konce a opravdu ten člověk mě přesvědčil, že prostě nebudu pít vodu z kohoutku. A už ten večer jsem se nenapil vody, zahulil jsem si, měl jsem strašnou žízeň, ale řekl jsem si prostě ne. Měl jsem v ledničce dvě udělaný prostě smoothie a čekal jsem na ráno a až ráno jsem vypil to smoothie a vodu z kohoutku už nepiju, takže tak jak jsem si dával takhle ty čaje, tak teď mi to tady pár dní takhle leží, asi bych to měl už vyhodit a vyčistit na stole, protože už jsem si z toho dlouho neudělal svůj oblíbený čaj. Přinesl jsem si jenom zdravou vodu, protože my v práci máme jakoby zdarma vodu pro zákazníky a i pro nás. A je to velmi dobrá voda, která úplně sama vám teče do krku, tak jsem si přinesl flašku a popijím to a jinak piju teda smoothie nebo piju vodu v práci. A když si půjdu koupit vodu, tak já si kupuji minerální vodu Source Perrier, která je naprosto dokonalá, minerální voda z Francie, opravdu cítíte, že ta voda je prostě minerální a že opravdu prostě je lahodná, výborná a je to jedna z destilovaných vod, protože pramenité minerální vody jsou z deště, který byl destilovaný, je to 100% čistá voda. Takže prosím vás, přestaňte pít vodu z kohoutku, protože je to hnus, přeleštěný hovno. Prosím vás, přestaňte s tím, jestli máte možnost. Radši pijte pivo, než prostě, ano, naše české pivo je levné a naše české pivo, divte se nebo ne, ale ty lepší pivovary používají dobrou vodu. Používají jemnou vodu z vrtů, z hlubinných vrtů, proto je to pivo tak dobré. Já tady teda piju zahraniční piva a můžu říct, že žádné pivo není tak dobré, jako máme my prostě, když všechny ty piva mi připadají takový těžký, tvrdý, ale když si dám prostě českou Plzeň, tak tak úplně klouže do krku, je to úplně lehká voda, úplně to z toho cítím, že ta voda prostě v tom dělá obrovský rozdíl. Co bych přiblížil jenom českým pivům, bylo jedno německý pivo, já teď nevím, jak se jmenuje, ale to bylo fakt, že to se jako podobá těm českým pivům, jedno pivo z Německa, jinak ostatní piva nejsou tak dobrý jako piva, co máme my, a je to kvůli vodě. Takže Češi třeba používají u pivovarů velmi kvalitní vodu, tak už než abyste si dali vodu z kohoutku, prosím vás, radši si dejte pivo. A vraťte se zpátky k desítkám, já když jsem začínal pít pivo, bohužel jsem začal moc brzo, začal jsem asi ve 14, což dneska vidím, jako, že to nebyl dobrý nápad. Ale můžu říct, že dřív se pily desítky, dvanáctky a dneska to stoupá, prostě pijou se jedenáctky, třináctky, čtrnáctky. A prostě já jsem třeba člověk z lidí, že prostě já fakt piju pivo kvůli chuti, prostě kvůli tomu, že fakt jako pivo mi chutná. Nepiju ho kvůli tomu, abych se opil. Takže prostě já mám radši slabší piva, a abych si mohl dát těch piv prostě víc a nebyl jako opilej. A nevím, proč prostě teď stoupá obsah alkoholu v pivu, vůbec to nechápu, jako proč to tak dělají prostě, proč to dělají čtrnáctky, jedenáctky, kde je výborná desítka prostě, krásná desítka prostě, jakože. Už lidi už nechtějí dělat desítky, nevím proč, prostě desítka je úplně, to bylo úplně super pivo. Jste necítili skoro ten alkohol ani v tom prostě. Tak já jsem chtěl udělat původně minutový video, ale nějak jsem se rozmluvil, jsem nahulenej a já teď musím si jít nakoupit ovoce na smoothie. Musím vybrat předtím peníze, měl bych koupit prací prášek, ale to dneska udělat nebudu a dnes koupit malou whisky. Čili kdybych nevypil whisky, tak bych se zítra musel do práce ráno zhulit a já teď nehulím do práce. Protože prostě já si teď hulím tak, že já si vždycky za den vyberu jednu velkou událost a na tu se zhulím.
Může to být obchodování na burze, může to být jít do posilovny, může to být cokoliv, ale prostě už neholím tak, že jsem přišel z práce a první věc, co byla, že jsem se jako zhulil. To už nedělám prostě, teď fakt čekám na něco, až prostě něco najdu, co chci dělat a zhulím se na to. Kromě teda jako čtení knih, na to se moc nezhuluju. To mi spíš jako, když se fakt nahulím. Já teď jako pro mě jít se zhulit znamená, že já se jako nepokouřím. A když teď se jdu zhulit, tak já se fakt prostě naložím. Tak, že další, až potřebuju víceméně, potřebuju to fakt zní hnusně, další, až mě napadne se zhulit předtím, než jdu spát, protože já teď si dávám takový odpočinky a řekl jsem si, že potřebuji relaxovat, vždycky pracuji až do večera na burze prostě. Včera jsem analyzoval až do 10 a teď jsem si dal pravidlo, že už v 8 hodin budu do postele a budu si buď číst nebo se dívat na film a můžu říct, že s tím mám velmi pozitivní výsledky, že cítím se na druhý den fakt odpočatější, než když jdu prostě jenom spát, vyspím se ráno, stanu do práce. Chce to fakt odpočívat, ale pro mě je fakt hrozný problém donutit se jít do postele brzo, protože já furt bych něco dělal to a to a to a to a ještě toho, že se podívám na to a prostě jdu do postele 8 hodin, tyjo, tak fakt to nejdu. Ale když jsem se pár dní jsem se donutil a cítil jsem na sobě, že tam byla opravdu velká změna, tak bych doporučil. Prostě odpočívejte předtím, než jdete spát. Tak jo, mý drazí uhliči, mý vážení diváci a divačky, děkuji vám za sledovanost, děkuji vám za přízeň, děkuji vám za komentáře, na které jsem opět neodepsal, ale byl jsem hrozně busy. Fakt sorry, prostě já jsem teď musel zůstávat v práci extra, protože lidi jsou na dovolený a prostě nemáme lidi a musíme moc pracovat. Takže prostě já teď moc pracuju a když přijdu domů, tak jsem třeba kolikrát dneska, tak jsem unavený, někdy i nasraný a prostě fakt mi nevyjde čas na všechno, co bych chtěl. Takže dneska se takový krásný video pro vás a už ani ty začíná být unavený a už musím doplnit energii tady a uklidnit se. Takže já vám děkuju za sledovanost, děkuju vám za přízeň, dělám videa pro vás, protože chcete, abych je dělal. Tak vám chci dělat radost, fakt jsem úplně se strašně zklamal a vyděsil, když jsem vás všechny naštval tím anglickým videem a já jsem to tak jako nemyslel, já jsem si vůbec neuvědomil, že bych mohl někoho naštvat videem, já prostě jenom jsem, mě napadlo natočit tady to, říkám, já to chci fakt sdělit lidem s těma filtrama, protože si myslím, že je to dobrý nápad a zatím, když jsem to teda řekl lidem v práci, tak každý na mě kouká jak nedebila. Říkám, co, fuck jo, to nevím, říkám, to vole, zkus to, nezkusíš, nevíš, co já nevím, já už to, mě to stačí takhle, říkám, takže jsem řekl. Takže prostě chtěl jsem fakt jenom lidem sdělit tohle, tak jsem fakt se omlouvám, já vím, že jste čekali na moje video, ale já jsem prostě fakt neměl náladu dělat videa prostě a jenom díky tomu, že se mi rozbil, že chcípnul můj telefon a musel jsem si koupit nový telefon, tak jsem začal dělat videa, to mě prostě nabilo, tady na tom telefonu se dělají videa líp, má větší paměť, takže nemusím furt kontrolovat, vymazávat, můžu udělat klid do video, udělat další, teď jenom teda musím ty videa spojit k sobě, protože snažil jsem se to udělat večer, ale ty programy byly tak nechutný, tak prostě nelogický, že prostě mě to rozčílilo, to video vyšlo úplně jinak, říkám si, fakt ne, na to potřebuji klid, tyhle. Takže díky, huliči, mír s váma, hulte v míru, buďte pozitivní, nechte se nikým rozhodit a jestli vás někdo rozhodí, tak to je ten správný čas brát drogy, protože drogy tam nejsou proto, aby nás zničili, drogy tam jsou proto, aby nám pomáhali. Bohužel lidi ve školách se tohle neučí, ve školách vám řeknou, jak funguje Pythagorova věta, kterou pak v životě, pokud si nebudete, tak nevyužijete nikdy. Navrhoval jsem a sestavil několik pěstíren a Pythagorovou větu jsem tomu nepoužil. Pythagorovou větu se nepoužil nikdy a jakoby mám pocit, že asi ani nikdo, koho znám, nikdy nevyužil Pythagorovou větu. Škola nám nedává prostě vzdělání takový, jaký by měla a už se dostávám úplně k jinému tématu, to jenom v rychlosti prosím vás, že jestli chcete nějaký vzdělání, prosím vás dostudujte ty sračky, co už děláte. Abyste měli nějaký připosraný papír a lidi se na vás dívali, jo, on má papír, on byl ve škole, on je asi dobrý. Dodělejte si ty zasraný papíry, protože většina lidí to považuje za důležitou věc, ale prosím vás, snažte si udělat si svý vlastní vzdělání, protože ve školách vás nevzdělávají, tam vás navalí spoustou sraček, řeknou vám, tady ty sračky se nauč, pokud se ty sračky naučíte z naspaměj, dostanete za jedna a půjdete jako študovaný lidi. Bohužel naše společnost zajímá papír, no to, jaký člověk opravdu je, takže opravdu dodělejte si ty skurvený papíry. Třeba já vám řeknu to, já mám vystudovanou obchodní školu, jakoby business školu a uvědomím si, že na business škole mě neučili, jak dělat business. Nikdo mě neučil, jak založit vlastní firmu. Nikdo mě neučil, jak dělat peníze. Na business škole
země dělali zaměstnance pro korporace, pro firmy. Jestli máte business školu, zamyslete se nad tím a zeptejte se sami sebe. Učej mě tady, jak se dělá business. Učej mě tady, jak se založí firma. Jestli jo, tak jste na dobré škole, jestli ne, tak je to další sračka, ale dodělejte tu sračku, potřebujete papír. Já jsem chtěl ze školy utíct, máma mě donutila školu dodělat, díky mami to bylo jedno z tvojich dobrých věcí, co se jako pro mě udělala. A máma mě donutila tu školu udělat a teď jsem za to rád, protože když se mě někdo zeptá, jestli mám školu, já řeknu jo, mám. No. Takže, sice je to úplně k hovnu, kromě toho jako... Že mi to dalo něco málo, mi to nedalo moc, jakože nepřipravili mě tam na biznis, jakože. Takže jo, už se opravdu loučím, fakt se jdu zhulit, mě úplně zdřevěnili nohy. Totál zdřevěnili nohy. Tak jo, huliči. Fakt se mějte dobře. A pokud vám není dobře, tak berte drogy. A pokud budete drogy, snažte se dělat si přestávky, ať nezůstanete závislí. Tak jo, mír s váma. Jenom abych popsal tady ty věci, tady to je technický alkohol, který používám na omývání jakoby určitých částí těla. Tady to je olej, který každý ráno piju. Tady na té nástěnce, já to teda ukazuju jointem na mým mobilu, vy to nevíte, takže dobře, já to budu ukazovat takhle. Tady to je olej, který každý ráno piju. Tady to je alkohol technický. Tady to je nástěnka s mýma analýzama a já jsem teď dodělal analýzy, tak jsem je seskládal a budu je zpracovávat, protože moje odhady vyšly 100%, což mě naprosto vyděsilo a musím zpracovat asi 15 papírů s mýma poznámkama. A tak jo, mír, už fakt jdu.